Weyermann. Tahle sladovna je pojem. Podle mě ji zná každý pivovarník na celém světě. To, co ji dělá tak známou, je obrovská šíře produktů. Jsou to speciální slady, které se používají k výrobě všech možných druhů piva. Domluvit prohlídku není úplně jednoduchá záležitost, ale díky paní Hernečkové máme možnost natočit pár obrázků a dostat se i do míst, kam se běžný návštěvník nepodívá. Začínáme v laboratoři, přesto musí projít všechny slady, nebo vlastně obilí, ze kterého se slad teprve vyrobí. Základ pro výrobu dobrýho sladu nebo výborného sladu je výborný obilí. Obilí po odběru se zde smíchá a veme se průměrný vzorek. Tento průměrný vzorek jde sem a tady máte červený světlo nahoře, teploučko, to znamená, když broučkové spinkají, tak se probudí a začnou tady šramotit. Takže to se pozoruje a jakmile je tam jeden jediný brouček, tak jde celý nákladák pryč. Já, německá přísnost. To je jistě noční můra všech dodavatelů. Ale podle všeho to zvládají, protože sladovna jede na plné obrátky. Jaro, léto, podzim, zima, furt se sladuje. A není divu, protože odběratelé sladů jsou opravdu z celého světa. No a my pokračujeme. Dalším místem, kam se můžu podívat, přestože to běžným návštěvníkům není dovoleno, je podniková kantýna. Guten Tag, grüß Gott. Teda, fakt pěkná kantýna. Spousta plechových cedulí a různých artefaktů. Dostávám informace o historii a místopisu. Co, kdy, kde, kdo. Abych se líp orientoval. Bezva. Danke a auf Wiedersehen. No a tohle je názorná ukázka několika druhů sladů, které se tady vyrábí. A teď se na to půjdu konečně podívat. Všechny dveře jsou na magnetický zámek a vstup povolen pouze pro zaměstnance. A výrobní tajemství si střeží jako oko v hlavě. Tak pojďme. První tajemná komnata z CO2. A tohle je jediné technologické zařízení, které jsme si mohli natočit. Zbytek je totiž tajný. To jsou zde saladinové skříně a obsah je 120 tun, výška je 120 centimetrů a zde se nám obilí po předchozím namáčení nakličuje. Pak se odebere vzorek, sladovník to zkontroluje, jestli to je v pořádku a odtud to jde potom na hvozdy. Je to v pořádku. Může to jít na hvozdy. Historický buben na pražení sladu. Ježiš, opatrně. No, takže takhle nějak se začínalo, jak se dělala první pražený slad. Dělala se jak cikorka, podobné věci, ale víceméně v takhle jako ve velkém se to teďka dělá pořád dál, ale tohle je ta historická věc, že to začínalo. Zjednodušeně řečeno se slad vyrábí tak, že se ječmen nechá naklíčit a pak se usuší. Různě vysoké teploty při sušení určují výsledný druh sladu. A některé se i praží, stejně jako se to dřív dělalo v tom bubnu. Druhy sladu použité při výrobě piva ovlivňují jeho vůni a chuť. No a to právě teď ochutnáme. Jsou to piva uvařená v pivovaru, který je přímo ve sladovně. Do něho se podíváme příště, podrobněji, a mrkneme i na tu destilační kolonu, která je za mnou. Teď ale musím degustovat. Ho, ho, ho. Cheers! Weizen, Bock, Stout, prostě piva, kde slad hraje první roli. První návštěva Bamberku je za náma a jdeme hnedka na další.